Tak mé jméno je Eliška Procházková, pracuji ve firmě Lehocký Capital, která je tedy technickou firmou a zabývá se primárně výrobou a distribucí tepelné energie. V současné době tam pracuji jako back-office asistentka, ale vlastně dostala jsem tu možnost tam zakládat novou pozici personalistky, takže teď vlastně primárně od nového roku tam zastupuju tady tu pozici, jinak ve firmě jsem necelý půl rok. Tak úplně jako prvopočátek tady té spolupráce začalo to vlastně u jednatelů společnosti, u vlastníků společnosti, kteří mě vlastně seznámili se slečnou Krutskou. No a to tak jako rozjelo tu naši spolupráci, kdy teda pánové mě dovolili nebo umožnili tu příležitost se nějakým způsobem angažovat do té personalistiky. Takže jsme byli na nějakém společném školení, na tom prvním. No a pak tím, že ta naše firma je taková hodně dynamická, takže tam to jde jako ráz na ráz, takže v tomhle tom byl ten samý jako postup. A vlastně, takže jsem vlastně během ledna absolvovala první seminář, teďkom během února další a mám teda samozřejmě naplánované nějaké další semináře. A oba dva ty semináře já teda hodnotím strašně jako kladně a strašně pozitivně. Netroufnu si úplně jeden oddělit od druhého. To úplně asi ne, protože každý zaměřuje se na tu specifickou věc, na specifický kritéria nebo potřebné věci k přijímání těch nových zaměstnanců. A takže jako oba dva ty semináře prostě jsou super, strašně moc mi toho přinesly na tenhle sen. Druhý tím, že jsem už měla za sebou teda dva, tak na tenhle sen jsem se moc těšila. A opravdu jsou to jako věci, které vám dávají smysl. Prostě naprosto to do sebe zapadá a většinou ve finále to chce třeba poupravit pár detailů, pár jako změn, je to fakt většinou v takových těch prkotinách, ale prostě sedí to, dává to smysl a je to perfektní a hlavně jako efektivní a slečny trenérky prostě tam je naprostá jako profesionalita, vědí o čem mluví a jako úplně vás jako pohltí. Tak získá určitě spoustu užitečných informací a získá takovej ten nadhled jako nad tou věcí. Mi přijde, že fakt jako začne to, budu se opakovat, ale začne to jako dávat opravdu smysl. Jako jo, předtím se tak třeba člověk v tom jako patlá, vaří z vody, protože já osobně nemám personalistiku nějakým způsobem vystudovanou. A takže vlastně opravdu začínám od té píky úplně od začátku. Ale jsou to prostě jednoduché věci, se kterými se vlastně jako běžně člověk setkává a který bohužel nejsou ještě tak jako profláknutý v dnešní době, což je teda strašná škoda. Spousta si myslím, že firm to jako řeší ještě tím starým způsobem. Prostě první jsou ty znalosti a ty zkušenosti. Ale tady prostě Performia prostě na to dává fakt jako jiný pohled, jiný jako názor vám na to dá a je to prostě opravdu dává to prostě smysl. Podle mě, pokud to chce někdo dělat jako dobře, správně, efektivně, tak ať jde do Performie.